Jaroslav Kravka je naším hostem. Zdravím tě, Jarku. Ahoj, Luboši, ahoj. Já na úvod řeknu, že my se známe dlouhá léta. No já tě znám od tvých 16 let, kluku. Jo, takže se tykáme a nebudeme našim divákům lhát. Jaroslav Kravka je především tvůrce, dramaturg, pracovník dlouholetý České televize Brno, muž, který stojí za řadou populárních projektů, a já uvedu třeba jenom Banánové rybičky. Ano, 8 let s Halinou Pavlovskou. Vždycky se tam s potěšením v titulcích dívám na tvoje jméno a řady věcí. Ale víš, já bych možná začal tím, co je to ten dramaturg, protože hodně se mě na to lidé ptají v poslední době. Každý ví, kdo je režisér a co asi dělá ten zvukař a co asi dělá ten osvětlovač u televize a co asi dělá ten šéf, producent, že to je, ale ten dramaturg. Co to přesně je? Víš, podívej se, v producentském systému v Americe, v Hollywoodu, vlastně je ten producent, spojuje dvě důležité funkce. Jednak člověka, který shání peníze, investuje peníze, a pak taky člověka, který odpovídá za kvalitu toho díla, toho filmu, víš. A u nás je to rozdělený. Že? U nás je šéf produkce, dneska výkonný producent v České televizi, a pak je tam šéf tvůrčí skupiny, což je vlastně šéf dramaturg. To je člověk, který rozhoduje o tom, co se bude točit a jak se, co se bude točit a jak ten scénář má vypadat, a snaží se ve spolupráci s autorem napřed a potom i s režisérem, aby ten film byl aby ten výsledný produkt, tedy ten film, byl co nejlepší. No a obecně se říká, že dramaturg pracuje, i když spí, protože na to myslíš pořád. Ty vlastně jednáš s autorem, protože autor se dostane velmi často do stádia, že mu je jasný, o čem ten příběh bude, mu je jasný, jak se ty postavy budou chovat. A už je v tom tak, že prostě nedomýšlí detaily. A ty seš tam od toho, jako dramaturg, abys mu řekl, hele, tady, proč ten člověk najednou ráčkuje, když nikdy neráčkoval? On říká, no protože teď začne ráčkovat, když jsem, aha, jo, musíme říct proč, jo, asi takhle. A tohle hlídá dramaturg. Je to takový člověk, který není vidět, jo, protože oni ani autoři nejsou vlastně moc vidět, pokud to nejsou tak populární osobnosti, jako třeba pan Svěrák, jo. Ale i ten je znám, i ten se vlastně profiloval až jako herec, až potom pochopili, co to je za autora, že jo. A teda diváci. Tak oni nejsou moc vidět, ale myslím, že to byl Trifo, nejsem si jistý, ale myslím, že to byl on, kdo řekl, že abys udělal dobrý film, tak potřebuješ tři věci. Dobrý scénář, za třetí dobrý scénář. No, aby ten scénář byl dobrý, aby fungoval, aby ten příběh byl pravdivý, aby, totiž to je ten problém toho filmu, víš, všichni víme, když jdeme do kina, že jdeme na lež, že ten příběh se nikdy nestal, jo, že to někdo vymyslel, no a to ví i ten autor. A dělá všechno pro to, společně s celým štábem režiséra spol, aby vy diváci, nebo my diváci, jsme zapomněli na to, že je to iluze, abychom tomu věřili. A když se to povede, tak je úspěch. Vzpomínám, a dramaturg si není vidět prostě. Vzpomínám si na jeden tvůj výrok před mnoha lety. Nevím, proč zrovna toto jsem si zapamatoval, a ty si tenkrát tvrdil, že práce dramaturga končí den před natáčením. Na tom ještě trváš, nebo jsi změnil názor? Jak kdy měla by, kdyby ten dramaturg byl skutečně dobrý, kdybych to nebyl já třeba, jo? Kdyby to byla nějaká dramaturgická hvězda, jako by třeba pan Klos, tak ta práce by končila. Nebo Vladimír Kerner, jo, nejenom jako autor, ale jako dramaturg, tak by končila před natáčením. Ale ono, nevychytáš všechny chyby v tom scénáři. To se najednou na tom place najednou objeví, že je tam jakýsi lapsus. No a když je ten lapsus hodně velký, no tak se zavolá dramaturg a řekne, hele, co jsi to tady pustil, ty. Teď jsou tam ty všelijaký slova, které se nesmí říkat v každý slušný televizi. No a musí se na tom pracovat. Že jste spolupracovali s panem režisérem Renčem, nebo spolupracujete možná, tuším, že i s panem Michálkem. S Vladimírem, ano. Kterého považuji za jednoho z nejlepších
To je zapomenuté světlo, je třeba zabít Sekala a jiné, jestli si vzpomínám. Jasně, já jsem nedělal na těchto slavných věcech. Já jsem s Vladimírem dělal seriál, to byl seriál adaptací drobných povídek pana Švandrlíka, jmenovalo se to Okno do hřbitova a jich 13. No a spolupracovat coby dramaturg, nebo oponovat tak trošku těmto lidem, tak na čem je to založeno? Ty neoponuješ, ty se snažíš pomoct. Ten vztah není oponentský, jo? Ty mu prostě řekneš, já bych si to představoval takhle, on řekne, já bych si to představoval takhle a hledáte konsenzus. Když je ten člověk, a teď si najdeš, jako v každém pracovním kolektivu to znáš, ti lidi, když chtějí, aby výsledek byl dobrý, tak najde to, co komu sedí a navzájem se tolerují. Když jsme dělali s Filipem Renčem na Vetřelcích a lovcích, to byl takový televizní triptych, tak jsme seděli nad scénářem Josefa Klímy, který řekl, kluci, já jsem to takhle napsal a vy teďkom si to dělíte, jak potřebujete, ale nechte tam ty moje základní myšlenky, což samozřejmě je pokora k autorovi, že jo. A seděli jsme v brněnském hotelu, můžu říct v kterým, v brněnském hotelu International v kavárně Siesta, pili jsme kafe. A tam jsme si četli ten scénář. A říkali jsme si, je tady pozor, tady je drobná chyba, to musíme udělat takhle, nebo tohle vyhodíme. A Filip kouřil doutník a když jsem ho hodně jako vyexcitoval, tak lítal takhle potom po té siestě a křičeli jsme na sebe. A číšníci se báli, že se zabijeme, jo. Ale my jsme se navzájem ctili a ty filmy dopadly zatraceně dobře. Prosím tě, ty mimo jiné, Jarku, působíš jako pedagog, ano. Tak řekni, prošel už ti rukama, nebo vidíš někoho, nějakou hvězdu, no. Nějakého mimořádně talentovaného scénáristy, režiséra, dramaturga? Hele, já učím na střední škole, na brněnské soukromé střední škole, která má filmový směr. Je úzce napojená na kinematograf Bratří Čadíků, jo, jeden z bratů Čadíků je náš pan ředitel, ta škola se jmenuje Umělecko-manažerská. A tam my máme strašný přetlak studentů. No, my bereme tak každého pátého do toho film, do toho směru, kde je film, grafika a tyhle věci. A tam se vždycky najde talent. Já, a víš, jak já nemám vlastní děti už vlastně, tak já tam mám najednou 40, 50 dětí a mezi nimi vidím ty talenty a vidím, jak dělají stejné chyby, jak jsem dělal já. A teď se musím pochlubit, že někteří moji studenti vyhrávali nebo vyhrávají soutěže studentských filmů, taková Ida Ralevská, která dokončila Zlín. No a tvůj rodák z Tišnova, Rudolf Vodička, tak ten teď vyhrál soutěž filmových nadějí se svým filmem, s thrillerem. No a já si ho tak jako vychovávám, protože já vím, že bude jednou za mě tu scenaristiku učit na té škole. Já si teda nejsem úplně jistý, ale mám pocit, že jeho tatínek, toho pana Vodičky, je bratranec mojí maminky. Ale nejsem si úplně něco takového tam. Já to od Vodičkovi z rodiny vím. Tak je, prosím tě, pozdravuj. A teď prosím, Jarku, ten důvod, proč jsme tě rádi pozvali sem do tohoto pořadu, je dokument o panu Kunderovi. A tak tam seš, jak jinak, než v roli dramaturga, tak pojďme to nějak představit. Abych řekl pravdu, já jsem tam jeden z dramaturgů, protože ten film, který se jmenuje Od žertu k bezvýznamnosti podle nejslavnějšího, slavného románu nebo prvního románu pana Kundery k poslednímu románu pana Kundery, Od žertů bez významnosti, tak tam je těch dramaturgů víc, protože to je koprodukční záležitost. Na jedné straně Bio Illusion, jehož majitelem, nebo řekl bych šéfem, je režisér Miloš Schmidmajer, který je režisérem toho filmu. A na druhé straně Česká televize, tedy tvůrčí skupina Jiřiny Budíkový, brněnská, která prostě takže tam má svýho dramaturga a já, byť jsem byl dlouholetým zaměstnancem České televize
a ještě tam i externě působím občas, tak jsem tam za tu druhou stranu najednou, jo? Protože to celé vzniklo tak, že Miloš Schmidmajer, jak známo, natočil takový dlouhý dokument o Miloši Formanovi, dokument o panu Ondříčkovi, o slavným kameramanovi, o panu Pištěkovi. A najednou si řekl, už mě chybí jenom nějaký velký spisovatel. No a Milan Kundera je asi největší nebo největší hvězda spisovatelská současná česká, nebo francouzská, on už je to tak trošku, se to smívá. A protože věděl, že já jsem mu vykládal, že můj vzdálený strýc, spisovatel Ivan Kříž, je osobní přítelem Milana Kundery, když byl o několik let starší, tak dospěl k nám a že jako díky tomu jsem se i já dostal třeba k panu Kunderovi, mohl jsem s ním osobně mluvit, mohl mě podepsat knížky, když mě bylo 16, viděl jsem ho poprvé. A tak prostě říkal, pojď mě s tím pomoct, ty najdeš lidi, kteří, ty mě k tomu Kunderovi nějak dostaneš, protože se ví, že Milan Kundera neposkytuje interview, anebo seženem lidi, kteří o něm budou mluvit, přece to. Tak jsme přišli za Ivanem Křížem, ten řekl, jasně, v pořádku, jenomže zasáhl věk. A my jsme najednou byli bez toho šprechra, bez toho, kdo mi nás do toho uvedl. No a tehdy mě napadl pan Uhde, že vlastně tahle ta veliká osobnost české kultury se s Milanem Kunderou osobně zná, že jsou přátelé a byli spolu, jako spolupracovali ještě v Hostů do domu v těch časopisech. No a tak jsme oslovili pana Uhdeho a ten se úplně rozzářil. A znáš pana Uhdeho, že jo? Ten když ten nemluví, ten mluví takhle a spisovně. A tak tímhle způsobem nás tedy jako okouzlil. No a vymysleli jsme takovou, že uděláme takovou skládanku lidí, kteří se budou moc vyjadřovat k dílu pana Kundery a k jeho osobnosti. Některý ty lidi jsme si tak jako vymysleli sami, nebo jsem je znal, některý dodal pan Uhde, některý dodala paní Richtrová, největší znalkyně díla Milana Kundery. A tak jsme to takhle, ty lidi zpovídali v Brně, v Praze, v Paříži. A vznikl dokument, teď jsme samozřejmě oslovili Kunderovi, Miloš přímo oslovil Kunderovi, ti byli napřed takový jako velmi odtažití. A protože já řeknu takovou věc, jo, abys to pochopil, jak to funguje, já jsem byl u pana Kundery v Paříži a tehdy Filip Renč se rozhodl, že bychom jednu knížku, teď si nespomenu na jméno zrovna, Valčík na rozloučenou, že by se to mělo natočit, to je úžasná knížka. A měl doporučující, já jsem měl doporučující dopis od pana Kachlíka, který udělal jeden z kunderovských filmů, Já, truchlivý bůh, a jsou přátelé generační. A měl jsem doporučující dopis od Ivana Kříže, kde psali, že bychom to určitě udělali dobře. A pan Kundera, tenhle krásný mužský, se tak na mě díval, usmíval se a říkal, kdybyste věděl, kdo na téhle židli seděl a jaký peníze mě nabízel za jakoukoliv moji knížku, tak byste to ani neřekl. Nalil mě zatraceně dobrý kalvádos a tím to všechno skončilo. Jo. Ale takže oni byli takový velmi odtažití a že jako ne a to. A pak Miloš, který jim jako řekl, já vám ten materiál pošlu, poslal paní Kunderové, se to líbilo panu Kunderovi taky a schválili to, takže ten dokument je autorizovaný. A je to celý udělaný tak, že máme takovou fiktivní postavu studenta, který chce napsat diplomní práci o panu Kunderovi. A teď obchází ty lidi, aby o něm něco věděl. A sní o tom, že na konci mu řekne pan Kundera tu slavnou větu, já nemusím poskytovat interview, všechno o mě najdete v mých knihách. A my jsme snili taky, že tam ta věta bude. Není tam, ale i tak ten dokument měl premiéru v Paříži, asi před měsícem nebo před 20 dny, s velkým úspěchem. Paní Věra Kunderová napsala, že to byla bomba, mail. Měl premiéru v Praze, tady ve Francouzském institutu
a měl premiéru v Brně, kde zazářil můj kolega režisér Karel Fuksa, žák Milana Kundery, a ten tam lidem vykládal neuvěřitelné historky. Víš, já už taky mluvím dlouho, ale tohle ti ještě musím říct. My jsme třeba objevili, že Milan takový, než odjel do Francie, tak u své profesorky, která učila francouzštinu, nechal takový skicáky. Ty blázne, on by to byl i vynikající malíř. Jo. To jsou tak osobitý kresby. Psychoanalytik by se na tom vyřádil. To je prostě něco neuvěřitelného. Dobře, a teď my známe ještě z velmi krátké minulosti okolnosti té Kunderovy knihy, nebo respektive toho životopisu, a kde se objevovala řada, řekněme, problémových nebo rozporuplných věcí. Do jaké míry zasáhly do toho dokumentu? Nijak. My jsme vycházeli z toho, podívej, to, já to řeknu polopatisticky, když budou Američani točit film o nějakým významným Američanovi, tak zapomenou, že podrazil v první třídě někomu nohu. Notabene, stejně jako v případě pana Kundery, nebudou mít důkazy, průkazné důkazy o tom, jestli vůbec tu nohu podrazil, což je problém té knihy pana Nováka. Takže my jsme chtěli udělat dokument o velké osobnosti české, francouzské, evropské a světové kultury. A teď tady mluvíme o dokumentu, který by možná mnozí diváci rádi viděli. V kině. Tak jednak v kině, jednak se to objeví teda, jestli jsem pochopil, dřív nebo později v české televizi. Určitě. A takové ty moderní technologie, jako že si to koupím na iTunes, nebo někde to zatím... Nevím, já nejsem producent té věci. Já nevím, jak existuje, jaká je koprodukční smlouva, jaké je znění koprodukční smlouvy mezi Českou televizí a mezi Bioiluzion. Takže možná, pojďme, jo, možná ne. Pojďme říct ještě jednou ten název, aby bylo jasné. Jo, tak název. Od žertu k bezvýznamnosti. Od žertu k bezvýznamnosti, a teď je to v této době v kinech. Teď se to hraje v artových kinech. Když si četl ten scénář a dělal si tu dramaturgickou práci, objevil si tam něco, co tě třeba překvapilo? Ty kresby. Mě překvapilo. Takhle, my jsme si, víš, scénář dokumentuje, tady bude mluvit tenhle ten člověk a budeme se ho ptát na tohle a na tohle, to jsme věděli. Tam je třeba vynikající brněnský novinář, bohužel Neboštík, pan Sedláček, který jako jeden z mála udělal rozhlasový interview s Milanem Kunderou. Tak jsme se ho ptali na to interview. A během v těch odpovědích jsme se dovídali různý zajímavé věci. Takže tam byla spousta věcí, které jsem třeba nevěděl, nebo jsem si je znovu tak jako oprášil. Teď úžasný byly rozhovory s panem Uhdem, když jsme se jako bavili o panu Kunderovi, že? A pan Uhde zjistil, že já o tom díle tohohle velikána něco vím a že jsem ty knížky četl, tak jsme si navzájem tak vytahovali špílce, která povídka ze směšných hlásek se nám líbí víc a která míň, jo? A proč tahle ne? A teď jsme dumali, proč třeba pan Kundera vyřadil z posledního vydání Svěšných hlásek tu nádhernou povídku Já truchlivý Bůh. A oba dva jsme se rozčilovali, proč to udělal, že jsme jí měli rádi. Že? Mimochodem, když si vezmu tvoji práci na těch zábavných formátech, jako byly třeba banánové rybičky z Bratry Nedvědy, Přezůvky, Sebou se to jmenovalo, potom detektivka, nebo několik detektivek, což tak lze říct, ne, ty filmy z Kriminálky. A teď vlastně životopisný dokument, tak co je z toho největší maso, jak se říká pro dramaturga? Co je největší zábava? Všechno. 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 Hele, řekl bych takhle. Vrchol té dramaturgické práce je na těch hraných filmech. A nebo na tomhletom dokumentu, který byl svým způsobem specifický. Pro mě je to jediný dokument v mý filmografii. Já jsem žádný jiný, že já jsem nikdy nebyl dokumentarista. Tady jsem byl doopravdy, že ten dokument je tak specifický, tak tady jsem na tom pracoval. Ale vrcholem dramaturgické práce je práce na hraném filmu. Jarku, schyluje se k nějakému dalšímu projektu
ať už to bude tedy film nebo dokument. Máš hodně peněz? Jak se to vezme? Jak pro koho bych řekl? Tak jestli máš, příteli, jestli máš takových 80 milionů, tak já ti tady řeknu o filmech, který my jsme mohli natočit. Takže máš kontakt s tvůrci? Jo, a... mám samozřejmě a snažím se svými, řekl bych, omezenými intelektuálními schopnostmi jim třeba pomáhat. Jo? Ale víš, Luboši, na rozdíl od tebe, já nejsem mladý. Jo? Mně už je tolik, kolik mě je. Mně bude příští rok 70. A tam už jsou generační rozdíly. Jo? Já jsem se na počítači musel začít učit psát jako dospělý. Moji studenti už neví, co je to tužka pomalu, pokud nekreslí. A to se musí projevit i v těch názorech na tu tvorbu. Jo? Ty jsi v České televizi jako kmenový zaměstnanec působil desítky let. 27 let. 25. A zažil jsi kde co? Mm-hmm. Seš stále duší člověk, který je přikovaný k České televizi? Představ si, že seš s někým ve vztahu 25 let. Ten vztah je takový, že se chvilku milujete, chvilku nenávidíte, chvilku si chcete rozbít držku, vrazit nůž do zad, podrazit nohy a jít k jinému prostě. To je tak, ale jako ten vztah tam je, víš. Mě zlobí jedna věc, že Česká televize je na tom stejně jako fotbalová liga. Tomu všichni rozumí. Všichni ví, jak mají kopat do toho balonu, ale jen málo kdo to umí. A mě vadí takový to, že se vytváří takový ten dojem, že Česká televize je díra na peníze, jo? Že tam cpeme všichni prachy a ty někde jdou. No a nikdo o nich nic neví. A tak jsem si říkal, že by bylo třeba zajímavý, než kdyby jsme se poučili od BBC, což je dobrá firma, no? A oni mají takový dokument, který mu říkají Charta BBC za X let, vždycky v určitém časovém období, vytvoří takový dokument a tam řeknou, když budou takový a takový podmínky, uděláme toto, toto, toto. Ten dokument je kontrolovatelný a je všechno v pořádku. A když jsem měl tu čest být vybrán mezi posledních 12 kandidátů, kterých se měli zvolit 4 členové rady České televize, kde ty sedíš, tak když jsem měl tu čest a ptali se mě ve volebním výboru, co bych chtěl, tak jsem říkal, já bych chtěl, aby takovýhle dokument vznikl. Protože tím by se přestalo mluvit o té černé díře a o těch 7,5 miliardách a takovýhle tyhle věci, protože by to bylo průzračný. A oni se ptali, jak kdo by to měl kontrolovat. Jsem říkal, je tady možnost. Vy, dámy a pánové poslanci, ale já vím, že vy máte spoustu práce, protože já jako právník vím, že udělat zákon, to je zatracená hokna, jak se říká u nás na Moravě. Tak od čeho je ta rada, co tam sedí ten veselej třeba? Vždyť by mohla tohle to dělat. A já si myslím, že to je tehdy oslovilo ty poslance, že to byl ten důvod, protože jsme mezi těma 12, že ta volba pak jaksi se skrečovala a to je jiná věc. Uvidíme. Třeba to dopadne dobře. Držím palce, aby byl úspěšný dokument o panu Kunderovi, kde seš jedním z tvůrců a jsem rád, že jsi přišel a těším se na příště. Luboši, jsem rád, že jsi byl ochotný starého člověka pozvat, že jsi byl ochotný starého člověka poslouchat, že starému člověkovi neskákal do řeči a omlouvám se dopředu divákům za to, že mluvím furt a pořád. Bylo to s tebou krásný. Já tě rád poslouchám léta, už od těch svých 16 let a ty to dobře víš, takže říkám to zcela vážně, těším se na příště, Jarku, ahoj. Měj se krásně, Luboši, ahoj. Děkuju. Naším hostem byl Jaroslav Kravka.